Dobrý den, na Primě vás na podzim uvidíme v novém seriálu Hvězdy nad hlavou. Mohla byste ho trošičku přiblížit? No, určitě ho můžu přiblížit, tak abych neprozradila. Je to uváděno jako venkovská romance, to je vlastně docela pěkný, protože to sousloví nás vede jednak do venkovského prostora, tedy mimo město, což je svatá pravda. A je to teda nádherné prostředí, kde jsme točili. Myslím, že ta energie té krajiny, toho Zbirošska, se nemůže nepřenést. A bylo tam právě dost zvířat a jako interakce s nimi. A tak nejsou v hlavní roli toho, že ten veterinářka není jako ta hlavní platforma. Ty vztahy jsou důležitý, to je ta romance, to je to druhé slovo z toho sousloví. A jak jsem říkala vlastně na tiskové konferenci, my jsme tam zažili vážit tak hezký jako vztahy, opravdu hvězdy nad hlavou, opravdu prostor bez signálu, bez veškerých rušivých elementů, že si myslím, že to není až tak jako nereálný výraz, ta venkovská romance, je to něco dosažitelného a něco dokonce existujícího blízko nás, tak já doufám, že tím jako zavoníme, řekněme, do domácností, že to prostě bude líbit a že půjdou s osudem tady mojí postavy a dalších mnoha postav, mladých, starých. Je to takový vlastně jeden milej, hezký příběh, linka, která někam vede konkrétně, něco rozvíjí a chvilku s těmi lidmi žijeme a vnímáme je jako existující bytosti. Já myslím, že to je jako pěkný, je důležitý, lidský. A vaše postava je veterinářka, což už je vaše druhá veterinářka. Máte k tomuhle povolání nějaký vztah? Tak já si nemyslím, že by nás obsazovali jako do různých rolí podle toho, jestli ten herec tomu má nebo nemá vztah, ale rozhodně asi cítí, řekněme, jistý jako nějak člověk vyzařuje něco, co patrně jako k tomu je, tak já ty zvířata miluju, mám od dětství, takže to asi je jasný. A nevím, to vlastně neřeším, proč jako ta profese, ale myslím, že mi to celé vlastně bylo velmi blízký a na tělo. To jo. A veterinářka, to znamená, jak už jste naznačila, zvířata. Natáčení se zvířaty bývá občas ošemetné. Byly tam nějaké peripetie, které jste zažili? Tak já jsem tady uváděla jednu humornou situaci, kterou já, jako jsem říkala, jako humor, jako jsem zažila poprvé, ale to je samozřejmě spíš historka na další vyprávění, to někde v nějaký talk show, někde až se uvidíme, tak to můžu ráda vyprávět. To bylo vlastně samozřejmě kouzelný, ty zvířata byly úžasné, byli fakt partneři, jo. Oni opravdu snad dělali, co nám na očích viděli a my jim. Myslím, že jsme se tím chovali opravdu dobře, důstojně, měli jsme tam poradce, takže každou tu věc jsme konzultovali, nikdy jsme nešli za hranu toho, kdyby to tomu zvířeti vadilo nebo něco. Takže to, co jsem tady řekla za humor, že ta kráva jako mě vyprovodila z chlívku, tak to je, říkám, humorná situace, rozhodně ne ani závažná, ani jako smutná, no pak to bylo vlastně jako vtipná poenta. Ale já teda fakt miluji koně, krávy, miluji jejich oči, kozy byly úplně úžasný zvířata, ty jsem poprvé poznala takhle zblízka vlastně ty holky, a tak jako byly vlastně partnery, no. Takže našli by se tam některá zvířata, která byste si vzala z chutí domů? Já bych si vzala všechna zvířata, ale oni by nechtěli, oni potřebují svůj prostor, jo, byli fajn. A jak jste říkala, jak samotný seriál bez signálu, tak realita byla taky bez signálu. Jaký to bylo vlastně ocitnout se bez signálu, když člověk musí být neustále připojen, neustále na telefonu? Když 12 hodin točíte nějakou postavu, tak je dobrý, když nejste připojen jinam než k té postavě. Teda mě to fakt nevadilo. Takže takový, dalo by se říct, pracovní detox? No, určitě. A mohla byste nějak v krátkosti diváky pozvat na seriál? No i já doufám, že už jsem je pozvala na seriál, tak jestli máte chuť, tak se dívejte, protože konec konců my to děláme pro diváky, no. No, tak vlastně přemýšlím, co tam bylo první oproti v tom seriálu, protože to byla druhá veterinářka a první seriál to taky nebyl, což no možná naštěstí, protože bych možná jako hodně tápala. A já myslím, že to je poprvé v životě, co mě úplně poslední natáčecí den, úplně poslední minutě před poslední klapkou kopla kráva do zadku hlavou a hodila mě přes celý ten a tím se mnou se dál rozloučila. To je asi poprvé, co jsem dostala na prdel. Ale taková tečka. Taková tečka.